Dobře. Zkus, jde ho tam. Už mu to bylo poslední. Taký gol, kurva. Oši, musíme hrát, to samo nepůjde. Začněte si konečně přihrávat už. Uši do balonu! Pojďme, pojďme! A posuň! A běž! Dobře! Čeho? No, výborně! No, krásně! A jedem, kluci, jedem! Na co čekáte pořád? Takže tam musím vletět do toho balonu. Čau. Ale vy krapete!
úplně sám, vole. Jirko, ale to byl offside! Nechrapej tam! Ty vole! Z toho jsou ty nejlepší děti. No zase. Pojď si pro balón, pojď! Držíte si dělou len čapa. Utočíme na šest, Продолжение следует...